Přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém facebookovém a youtubeovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. A zase to bude celkem zajímavé. Dnes máme na sněmovně finální hlasování o zákonu tzv. kursarbajtu. Bohužel na to není české slovo, takže je to německé slovo. Vím, že se to mnoha lidem nelíbí, ale pojďme k tomu principu. Je to podpora udržení pracovních míst. A podpora firem i zaměstnanců k tomu, aby nepropouštěli. Hnutí SPD samozřejmě tento zákon od počátku prosazuje, a budeme samozřejmě hlasovat pro jeho přijetí. Protože tento měsíc v únoru skončí program antivirus. Ten jsme také od začátku prosazovali a hlasovali jsme pro něj, který pomohl udržet pracovní místa, aby se nepropouštělo. To znamená budeme hlasovat pro kurzarbeit, prosazovali jsme ho, protože je potřeba, aby na program Antivirus plynule od března navázal tento podpůrný program, protože nechceme, aby lidi přicházeli o práci, nechceme, aby se zvyšovala nezaměstnanost. Teď v krizi nezaměstnanost se už zvyšuje, je potřeba tomu zamezit. My jsme v opozici, ale snažíme se samozřejmě podporovat zaměstnance, podporovat i malé a střední firmy a živnostníky, aby se udržela ta pracovní místa. Další téma. Dneska se má také ve sněmovně hlasovat konečně v druhém čtení o návrhu zákona z SPD, a to na ukončení zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými. To je to, po čem dlouho voláte. Ten náš návrh zákona už tady leží, už tady leží víc než půl roku. Zpracovala ho naše poslankyně SPD Lucie Šafránková, dělala na tom téměř dva roky a prošlo nám to už prvním čtením loni na podzim a teď konečně dnes by mělo být druhé čtení, takže nám držte palce, ať všechno funguje, ať nám to projde do závěrečného třetího čtení a když to půjde dobře, tak by ten zákon mohl snad od poloviny roku letošního roku platit, aby jsme zamezili zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými a každý, kdo se chová slušně, tak samozřejmě se může přizpůsobit. Ale my odmítáme platit peníze takzvaným nepřizpůsobivým. A je lepší, abychom ty peníze přeskupili k těm slušným a pracujícím lidem. Ale samozřejmě, říkám, ty podmínky chceme nově nastavit tak, že i ten dosud takzvaný nepřizpůsobivý se může přizpůsobit. Tak třetí téma. Evropská unie zavádí cenzuru pod záminkou boje proti dezinformacím a v úvozovkách boje proti nenávistným projevům. Samozřejmě, že je to jenom, je to jenom zástěna. Je to jenom zastírací manévr, že tomu takhle říkají. Hnutí SPD hájí princip naší ústavnosti a říkáme, že cenzura je nepřípustná. V posledních letech stále více narůstá snaha protidemokratických sil v orgánech Evropské unie i v České republice o zavádění různých forem cenzury pod průhlednou záminkou v boje proti, de proti dezinformacím a v nenávistným projevům. Podobná snaha se ve společnostech objevuje vždy, když se vládnoucí moc dostává pod tlak demokratických požadavků, kterým nechce vyhovět a proto míní odstranit občanské svobody, zejména svobodu projevu. Vždy jde o přípravu k prosazení diktatury a současně podmínku jejího vládnutí. Společnost, v níž se uplatňuje cenzura, nelze pokládat za plně demokratickou. Cenzura se projevuje zejména omezováním až znemožněním šíření informací a názorů na sociálních sítích, nevyvážeností obsahu a nedostatečnou veřejnou kontrolou veřejnoprávních médií. Pro SPD je zasahování do svobody projevu jinak než podle platných zákonů nepřijatelné, protože svoboda projevu je podmínkou fungování demokracie. Občané se mohou rozhodovat v souladu se svými zájmy pouze za předpokladu, že jsou dostatečně a neskresleně informováni o všech zájmových skupinách a názorových proudech. SPD pevně stojí za článkem 17 listiny základních práv a svobod, kterým je součástí ústavního, který je součástí ústavního pořádku České republiky a který v odstavci 3 jednoznačně konstatuje, cituji, cenzura je nepřípustná. A jasně říkáme, že jakákoliv forma cenzury je protiústavní. Tady bych dodal, protože vždycky, když mluvíme o tom, že SPD je proti cenzuře, tak začnou psát takový ti trolové z řad různých podpůrců, pirátů, většinou jsou to piráti, podle toho, co mají co maj napsáno třeba na té fotečce u toho profilu, a říkají, že prý na Okamurově profilu se banuje a že prý, že prý jsme pro cenzuru. Tak vážení, tyto trolové kteří jsou, kteří jsou naši nepřátelé a kteří neustále pomlouvají SPD, nepleťte si jabka s ruškama, protože pakliže sprostě nadáváte, sprostě nadáváte schválně, nebo lžete ve svých příspěvcích, schválně píšete opak toho, než o čem SPD hlasuje ve skutečnosti, schválně šíříte lži o SPD a překrucujete ty věci tak, aby nás to pomluvilo, šíříte o nás úplný výmysly které nejsou pravda, no tak to samozřejmě budeme na správci mého profilu, to budou samozřejmě bazat. Protože na ty vaše lži a na ty vaše sprostěrny a na osobní útoky vulgární, to samozřejmě nemá ani společného s cenzurou. To, to, samozřejmě podléhá moderování v rámci slušnosti, jak na serverech typu iDnes, e novinky, na všech velkých serverech. Protože nepleťte si to, že když tady kohokoliv urážíte sprostě i, sluč, i slušné, i slušné účastníky diskuze pod mými facebookovými příspěvky a vy jim nadáváte, to znamená ty příznivci Pirátů a dalších, jim zprostě nadávají, nebo tam sdílí pod těma příspěvkama vylhaný články, vylhaný články takových těch serverů jako Forum 24 a hlídací PS a seznam zprávy, který prostě tendenčně informují a neustále pomlouvají SPD a překrucují naše stanoviska. No tak pochopitelně to nemá na mém profilu co dělat, protože proto, abyste šířili lži o SPD, tak, tak si využívejte svoje nějaké profily, ale nesnažte se tady manipulovat a e, obelhávat a pomlouvat. SPD nějakými nesmysly. Takže to je k té cenzuře, SPD je proti cenzuře, cenzura je nepřípustná, slušné názory samozřejmě je potřeba samozřejmě šířit a musí to být umožněno. A pojďme k dalšímu tématu. Důsledkem bezhlavého zavádění obnovitelných zdrojů energie je zhroucení švédské energetiky. Uhlíková ideologie přímo ohrožuje budoucnost evropských zemí, včetně uhlíková ideologie přímo ohrožuje budoucnost evropských zemí, včetně České republiky. Liv vlivem bláznivých teorií o zajištění energie pouze z tzv. obnovitelných zdrojů došlo ve Švédsku k odstavení jaderných a uhelných elektráren. A důsledkem je v současnosti zhroucení švédské energetiky. Švédsko čelí absolutnímu nedostatku elektrické energie a s tím souvisejícímu nárůstu cen. Mimochodem Greta Thunbergová je právě švédka. A to jsou přesně ty modely, co tam ve Švédsku se snažili aplikovat. Cena elektrické energie vzrostla ve Švédsku, a teď poslouchejte dobře, prosím, vzrostla více než pětkrát. A v zemi dochází k výpadkům dodávek elektrické energie. To je výsledek těchto bláznivých ideologií, které propaguje Evropská unie a různí ti zelení a ti ekologičtí aktivisti. A co platí tyhle ty aktivisty Evropská unie z různých fondů? Jasně se ukazuje, že energetická koncepce Evropské unie, takzvaný Green Deal, a neboli česky zelený úděl, a s tím související uhlíková ideologie přímo ohrožuje budoucnost evropských zemí, včetně České republiky. Musíme včas říct ne. A pojďme k dalšímu tématu. Evropská unie spochybňuje Benešovy dekrety. To hnutí SPD odmítá a požadujeme, aby Německo zaplatilo reparace z druhé světové války. Dne 26. ledna 2021 byla v petičním výboru Evropského parlamentu projednávána petice dvou maďarských občanů, kteří se domáhají zrušení rezoluce Slovenské národní rady z roku 2017 o nezrušitelnosti Benešových dekretu. Všichni členové petičního výboru, kteří se k věci vyjadřovali, vyslovili jasnou podporu tomuto požadavku, včetně německého zástupce vládní CDU s výjimkou polského konzervativního poslance, který naopak požadavek odmítl. Tady musím dodat, že Česká republika nemá v petičním výboru zástupce, protože jak má Česká republika málo europoslanců, tak v podstatě není možné, jak je nás málo, nebo těch europoslanců zače Českou republiku je málo a těch výborů je hrozně moc, tak Česká republika nedostala možnost mít v petičním výboru svého zástupce. Proto, takže Česká republika nemohla obsadit všechny výbory a nebylo možné obsadit e, če, zástupcem České republiky aspoň jedním europoslancem, ať by hlasoval jakkoliv, tak e, nebylo možno obsadit petiční výbor. Takže tam není český zástupce. Samozřejmě, kdybychom tam zástupce měli tak a byl by za SPD, tak bychom hlasovali proti tak kdyby tam byl za KDU ČSL, tak naopak bude hlasovat pro prolomení Benešový dekretu. To si umíme asi všichni představit, jak by to asi dopadlo, když jezdí na sjezdy sudeto německého landsmanšaftu. Ale pojďme zpátky k tématu. Podporu požadavku na prolomení Benešových dekretů vyjádřil také zástupce právního odboru Evropské komise. To je co? Bylo rozhodnuto vyslat na Slovensko delegaci s požadavkem na zrušení jeho rezoluce. Návrh na podporu zrušení Benešových dekretů projedná Výbor pro lidská práva. Evropská komise pak zřejmě připraví směrnici nebo nařízení ke zrušení Benešových dekretů, přičemž požadavky na revizi Benešových dekretů se v Evropské unii objevují nejméně 10 let. Nová je vstřícnost k těmto požadavkům ze strany Evropské komise. Hnutí SPD zásadně odmítá revizi tzv. Benešových dekretů a připomíná, že naopak nám Německo dosud nevyplatilo válečné reparace za škody způsobené v druhé světové válce. Jak víte, kdo mě pozorně sledujete, co děláme v SPD, tak už před dvouma rokama jsem vyzval Českou vládu, i písemně premiéra Andreje Babiše a ministra zahraničí Petříčka z ČSSD, aby žádali na Německu vyplacení reparací váleční reparací za škody způsobené v druhé světové válce. Tuto žádost, jak víte, tak zneslo taky Polsko, hovořilo o tom Řecko a mimochodem, tuto žádost nesla i africká na a, a dostala nabídku od Německa, finanční nabídku, ale byla nízká, proto ji odmítli. A jedna i dále. Jenom česká vláda hnutí ANO ČSSD s podporou ještě mlčí. Jo? A bojí se o válečné reparace požádat. A není pravda, že už to bylo dávno. Vy před několika lety teprve, jak víte, ti, co to sledujete, tak Německo vyplatilo válečné reparace za první světovou válku. Je to několik let zpátky. Takže není pozdě, není dlouho po válce, jenom česká vláda, hnutí Ano v čele s Andrem Babišem, ČST a KSČM, servilně mlčí, servilně se sklání vůči Německu a Evropské unii. Přitom, kdybychom dostali ty válečné reparace, tak budeme mít okamžitě. Na mnohem vyšší důchody, okamžitě na podporu pracujících lidí, invalidní starovní důchody by mohly stoupnout a zásadně by stoupla životní úroveň všech českých občanů, že ta částka je prostě obrovská, kterou nám má Německo vyplatit. Na druhou stranu z rejska německého rozpočtu je to zcela zanedbatelná částka. Takže to je stanovisko SPD, o to více je důležité, v říjnu jsou volby, prosím vás o podporu, klíčové sněmovní volby, aby SPD posílilo. Vyzývám všechny vlastenecky smýšlející občany, i ty malé vlastenecké strany, nebo ty euroskeptické, prosím, nečíšete hlasy, podpořte prosím SPD, protože i podle průzkumu jsme prokazatelně jedinou stranou, která má reálnou šanci překročit pětiprocentní hranici. Jakýmkoliv čišením hlasu ve sněmovních volbách posilujeme piráty, posilujeme ODS, protože se to přepočítá jim ty hlasy. To znamená, pojďme se semknout, pojďme přenést se přes různé osobní, osobní třeba verze nebo nějaké politikaření. Já jsem připraven, připraven stmelit ty hlasy tak, abychom šli všichni pod lavičkou SPD. Podpořte nás, prosím, ať, ať jdeme jednotným blokem, ať máme jako vlastenská strana co nejvíc hlasů. A můžeme právě s těmito problémy potom mít co nejsilnější mandát a řešit je ve sněmovně a bránit svobodu, suverenitu občanů České republiky v souladu ostatně zasleme SPD, že slušný a také pracující občan je na prvním místě, musí na prvním místě slušný, to, znamená i klidně nepracující, invalidní starovní důchodci, studenti, další. A zároveň druhá skupina jsou pracující občané, kteří, které SPD a jsou pro nás na prvním místě. A pojďme k poslednímu tématu. Požadujeme zrušení netransparentní Národní sportovní agentury a aby tato agenda znovu podléhala kontrole příslušného ministerstva a sněmovny. Odejmutím sportu z rezortu školství a zřízením nové národní sportovní agentury, nového státního úřadu národní sportovní agentury, se sport a jeho financování zcela vymklo sněmovní a veřejné kontrole. Milan Hnilička z Hnutí Ano byl jmenován vládou hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM do funkce předsedy Národní sportovní agentury bez výběrového řízení. Tím se stal v podstatě ministrem sportu bez kontroly. Minulý týden předseda Hnělička odvolal, odvolal své dva náměstky a jmenoval dvě nové místo předsedkyně a navíc si najmul firmu, externí firmu, která má miliardy pro sport rozdělovat. Celé současné vedení Národní sportovní agentury tímto vyvolává další pochybnosti. SPD, hnutí SPD, hájí zájmy sportovců a jsme zároveň pro efektivní rozdělování finančních prostředků na podporu sportu. Požadujeme proto odvolání současného vedení Národní sportovní agentury a zároveň tuto agenturu zrušit jako naprosto zbytečný a nákladný státní úřad, nový státní úřad. Který je zcela netransparentní, a jeho agendu začlenit do příslušného ministerstva, což je ministerstvo školství, které se touto problematikou bude systémově zabývat, ministerstvo školství a sportu. Tímto krokem se dostane agenda sportu zpět pod veřejnou kontrolu sněmovny a omezí se tak netransparentnost při rozdělování peněz z Národní sportovní agentury v oblasti sportu. Tak, to jsou dnešní aktuality. Přeju vám. Krásný den, zvládněte dobře druhou polovinu týdne. No, a já se s vámi znovu těším tady na mém facebookovém a youtubeovém profilu s dalšími komentáři. Jinak jsem vám chtěl poděkovat. Opravdu obrovské množství vás, občanů sledujících, píše podpůrné, velice pozitivní příspěvky do diskuze. Jak na facebookový, tak na youtubeový profil. Čteme to, díváme se na to, reagujeme lajkujeme vám to, děkujeme vám e, za tyto příspěvky, určitě si to všímáte. E, to znamená, moc děkuju, protože těch kladných podpůrných příspěvků přibývá. Přibývá nám i lajků pod těmi příspěvky, jak, YouTube, jak e, pod mými YouTubeovými videi, tak pod Facebookovými. Takže vám se mám chtěl moc poděkovat všem. Sledujeme to opravdu. Moc děkuju, že jste se mnou, že jste s náma. A moc si to vážím a Těším se s váma zase na další komunikaci. Mějte se hezky a držme spolu.